9 hodin zprávy Frekvence 1 a je Lucie Černá. Hezké ráno, na Labi platí místy stále stav ohrožení. Věznicím schází dozorci i strážní. Čtvrt hodiny si postojíte na Pražském okruhu. První povodňový stupeň platí dnes ráno na Mrlině, Jizeře i Labi. Třetí stupeň, tedy stav ohrožení, je kvůli zvýšenému odtoku přehrad například na Labi ve Stanovicích u Dvora Králové nad Labem. Třetí nejvyšší stupeň platil k dnešnímu ránu taky pod přehradou Les Království. Na Mladoboleslavsku je kvůli zaplavení uzavřená silnice mezi Vincem a Pískovou Lhotou. Druhý povodňový stupeň byl na Labi ve Vestřevi nad přehradou a v Královéhradeckém i Libereckém kraji platí výstraha před vzestupem hladin řek do dnešního večera. Kateřina Vavřínová, Frekvence 1. Českým věznicím chybí stovky dozorců a strážních. Nejvíc jich hledají ve Valdicích na Jičínsku. Tam už kvůli nedostatku personálu museli pozastavit dvě specializovaná oddělení pro vězně trpící poruchou chování. Podle vězeňské služby je problém získat hlavně mladé zájemce. Třeba i proto, že ve službě u sebe nesmí mít vlastní mobilní telefon. Nepomáhá ani náborový 150 tisícový příspěvek. Informuje o tom veřejnoprávní televize. Už za hodinu vyrazí zemědělci z Nového Boru a Brniště na Česko-Lipsko. Kolona bude mít bezmála 50 strojů zemědělské techniky a jejím cílem bude státní zemědělský intervenční fond. Zemědělci se prý už nemůžou dívat na to, jak se tu s nimi oře. A tak to dnes jedou řešit. Projedou městy a úřadu zastaví okolo 12. hodiny. Bobři dělají paseku na Orlicko-Ústecku, ohrožují vlaky a na pole ženou vodu. Savci o sobě dávají vidět v žichlínku. Bobři tady dělají škody vedle podhrabaných kolejí také na polích a jak je jim vlastní, kácí stromy. Ty dělají přírodní přehrady a voda zaplavuje okolí. Problémy jsou v celém horním povodí řeky Moravy. Právě v pásu Lanškroun, Moravská Třebová Jevíčko je populace bobra evropského vůbec nejsilnější. Aktuálně už v rámci Pardubického kraje není region bez bobrů. Hejtmanství teď začalo vydávat výjimku. Správci vodních toků, zemědělci i uživatelé rybníků tak mohou v určeném období likvidovat bobří sídla i hráze. Musí to však nahlásit. Oldřich Tamáš, Frekvence 1. Britský král Karel III. Má rakovinu a už zahájil léčbu. Oznámil to Buckinghamský palác. 75-letý monarcha tak na doporučení lékařů odkládá veřejné akce. V administrativní práci ale dál pokračuje. Do Británie má v následujících dnech přicestovat britský princ Harry, aby se s otcem setkal. Informuje o tom agentura PA Media s odvoláním na zdroj z princova okolí. Mistrovství světa v biatlonu v Novém Městě na Moravě dnes zahájí slavnostní ceremoniál. Během něj vystoupí na náměstí i zpěvačka Eva Farna. Zítra pak program šampionátu naplno vypukne. Zahájí ho závod smíšený štafet. Dneska bude převážně oblačno, jen na jihu přechodně i polojasno. Na horách na severu se později ojediněle objeví déšť. V polohách nad 1100 metrů by mohlo sněžit. Teploty dnešní mezi 7 a 12 stupni. Počasí sice lyžařům moc nepřeje, ale areál na Dolní Moravě je na oblevu dobře připraven a na sjezdovkách má dostatečnou vrstvu sněhu. I dnes je tedy v provozu bez omezení. Lyžuje se tam stále na 10 kilometrech sjezdovek a večer se tam můžete těšit i na sánkování. A přesně 3 minuty po 9 se podíváme, jak to vypadá na hlavních tazích. Se zdržením okolo čtvrt hodiny počítejte na Pražském okruhu na trase Satalice Běchovice ve směru k dálnici D1, kde na 62. kilometru došlo k dopravní nehodě kamionu s osobním vozidlem. A z opatrností projíždějte také na dálnici D1 ve směru na Prahu, kde na 172. kilometru stojí ve stoupacím pruhu s defektem pneu dodávka s vlekem. Z dopravního centra ředitelství silnic a dálnic Vlaďka. Frekvence 1 ráno. Míra Michálek a Lubka Ponížilová. Devátec do týmu.